Časem lidi, moje jméno je Budusgang.cz a dneska ještě další za který je na tuto sérii. Jak se mohli vidět v minulém videu, to bylo nudné. Bylo to být nudné, protože tam jsme si dali menší informačku, co tak by mělo být. Ale teď... A já tady vlastně mám takovou, vidíte, cestičku. Víte, proč to dělám, protože tady z tohoto důvodu to dělám tu cestičku. To bylo co nejkrásnější. Takže tady dělám menší cestičku. Tady po toto. Takovou. Tady bude, jak se dostane z toho ven. Není to multiplayer. Pak je ale to single player, ale vidíte, že tady pokud tady jsem dělal takhle a udělal jsem tady takhle. A tady budeme to stejně. Nevystačí poslušení. Nevím, ale co ne, ale jdeme dál. Tak se jdeme dál informovat o Pokémona. Tak, jsem tam. Víte, proč jsem byl cestou? Bude ta dobrá cesta, jak se si chováte, ne? A zase jsem nechal to nagadit. Jedný schody. Stačí. Jo, jedný schody. To mi bude stačit bohatě, protože celkem toto bude taková menší úprava terénku. A tady už si budu muset blíz. Tak. Do další schody jdeme. Víte co, nemusíte co dělat. Tak. Ale jo. Jestli se ztracená tolička, tak já už nevím kam do ty toličky, loučky. V češtině vidíte. Mně se potom čte, jak se říká. A ještě moje zahrádka. No, tady takhle. Tak já nevím, co ale vlastně nám bude hodit přestavku. Mám hodně toho. A udělali jsme hezkou práci. Tady za tím nábočním východu. Tady jsem ten východ dal, tady to animace jsem dělal, protože je to úplně nebytečný, já jsem to tak mám jestli vytyčný. Jenom jedno. Všechno. Vidíte, že mám takový útulný domček, ale to ne. Ale někteří si budou říkat, najez se Honzo, najez se, ale já se nenajím, protože to nechci a jsem pravda mohu udělat lepší. Musíš mi to. Víte, jak jsem, aha, však to by nebylo. Ale vezmeme to takhle
designowy. Dziwnym, że mu wychodzi 23, że? A już dalej to jest ze sklepu. Tak nie dobry chłop. Ligi, na bój macie kasę stromy. Dobrze, nie skasy, ale widać. Kasero. Nie skasy, no prawdę już mamy dołu, ale to się wdasz przyśmieją z tobą taką momencie problem, a nie myślę, że tam na wieczko. No i no. Jedna abyśmy się samolotą. No. A pójdziemy się zaraz na dżunglę. No. Musimy... Jutro by było jeszcze nic tam policzki. Już wiecie, o, tu byśmy dali na dziecko. Taka. Jest cieśniczką, ale na to zeruza. A ty dali sobie nic nie musisz spawnować tu i ty. Tylko są świetlne. Jedna lączka. Tak jak ja myślę. Nie. Ja jsem to tam zapomněl. Gdzie to? Jak widzicie, że... Když se podíváte současně na předchozí díly, to si najdete na mém kanálu a že tady teďka. To je druhá kanál, ale tak. Přijď. Takže vám to další zpět. To je druhý. Oh. Oh. No ale já už se to radši vyspát. Ale tu dvě mají úplně dobrý domek. To mě bude stačit, já když se budeme udělat nějaký ten, jak si mu říká. Tak něco tak. Já už nevím, ale myslím, že půjdu na konec. To něco důležitého. A co je to? Já jsem tady už jednou umřel. Já jsem vylezl. Potom jsem si pro ty věci vlezl a než jsem tam měl, tak jsem si dělal takovou výbavku. Ale no dobrý. Jak jsem našel. Všechno nevím. Takže jsem nemusel nic čítat. To nešlo učit. Já jsem to prdel. To umíš plot. Místo je kobotničky, ty není vydáčky. Poprvé, to nebude vychoď až už. Nie, ten. Tak jsem se přesně spawnul. Tak jsem se přesně spawnul. Ale jak jsem můžu, to jsem ještě nemohl vzít. A šel jsem tak, ovládal výměnu. Víte? Tak jsem se přesně spawnul. A dobře, tak musím a tady jsem to musel tak obcházet, tedy když nevšimněte. Vidíš? Ale nějak no. Kdyby tady někdo musí přednost. Protože já jsem tam dělal ty louče, ale jak pomáhají, to stojí na tom Minecraftním slunci a já se tady nebudu montáž, tady ta série jinak bude na, jo, myslím se sám svůj
pokonali mě. A já vždycky po tomto čase se budu s vámi loučit. Vidíte, že tady budu se určitě. Já vám fanouškům tady budu pod tím písek, a já tomu odkopal, udělal jsem jako taková těžší pro mě. A je to dobrý. A uvidím se udal. A za chvilku se naplní čas. A uvidíme se potom za chvilku. Se naplní čas. Tak už tady dlouho natáčím. Takže z této série. Už nevím, co vůbec nedělají. A příští díl se vydáme do jeskyně sem. A vydáme se tam. Ale tajnou cestou provoucí mikrofon. Takže u dalšího videa se rozloučím. Tady u dalšího ještě rozloučím a čus lidí u dalšího videa.